Krishna
Jaiva Vishnupat Paramahansa Bhagavacaya Siddharasana Shri Srimad Kristavainye Sesi Bhaktivaibhava Swami Shri Prabhupada Ki Jai Ananta Kuti Vaishnavindra Ki Jai ISKCON Founder Acharya Shri Prabhupada Ki Jai Nam Acharya Shri Haridas Thakur Ki Jai Real Sikha Host Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaur Bhaktivinoda Ki Jai Shri Prabhupada Ki Jai Gaur Premanand All gloriously assembled All gloriously assembled All gloriously assembled Glorious Shri Shri Guru and Shri Gauranga He's too high. Okay. Too high. Oh, this is too low. So, now we continue with our Jaiva Dharma seminar. Namo Vishnupadaya Krishna Preshtaya Bhutale Shrimati Bhaktivedanta Swami Nityanande Namaste Saraswati Devi Gauravani Vachari Vishesha Shunyavari Pashriyadi Shikana Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivas Hari Gaur Bhaktivedanta Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So yesterday we read a little bit about the great scholar, logician. He was rewarded the title of Digvijaya. Včera jsme četli o velkém učenci, logikovi, který dostal titul Digvijaya. And we read how he gradually developed attraction to Nimai Pandit's aphorisms. A četli jsme, jak on postupně rozvinul náklonost k aforismu Nimai Pandita. How he became attracted to the association of Vaishnavas. Jak byl přitahován ke společnosti Vaishnavů. You see, and also how he gradually accumulated Agyata Sukriti. Taky jak postupně nahromadil Agyata Sukriti. Then we read about his conversation with his grandmother. Tak jsme četli o jeho konverzaci s jeho babičkou. And how he was served the shak preparation, spinach. A jak mu sloužili špenát, šák. Yes. So now after that 7 months passed. Tak od té doby teď uběhlo několik měsíců. And gradually a certain and sure change was coming over Rajanath. A postupně se stala nějaká změna s tím Rajanátem. One thing is I cannot see the clock. Sometimes it's so difficult. Někdy nevidíme the distribution of numbers, why these stripes and everything. Yeah, this makes more sense with the numbers. Rajanath had always been attracted to Nimai Pandit as an extraordinary logician. Rajanat byl vždycky přitahován k Nimai Panditovi, který byl úžasným logikem. But nowadays everything about Nimai was of keen interest. Ale teď už ho zajímalo úplně všechno ohledně Nimai Pandita.
He felt a growing world weariness towards logic and rhetoric. Cítil vzrůstající nechuť k logice a retorice. And very soon, Nimai, the pure devotee, dethroned Nimai, the logician, par excellence, from Rajana's heart. A postupně Nimai, čistý oddaný, úplně vytlačil Nimai logika, který byl logikem z Rajanatova srdce. You got this point? Very poetic, very nice. Velmi poetický. At the rhythmic sounds of the Mridanga and kartals, Rajana's heart now leaped and danced in joy. Rajanatovo srdce tancovalo v extázi, když slyšel rytmické údery mridangy a kartálu. Each time he saw a devotee, he would offer obeisances very respectfully to the devotee within his mind. Kdykoliv viděl nějakého oddaného, tak velmi úctivě vstal poklony ve svém mysli. And he felt increasing devotion to Sri Navadvip-dham. Cítil vzrůstající oddanost ke Šri Navadvip-dhamu as the birthplace of Gauranga Mahaprabhu. Jakožto rodiště Gauranga Mahaprabhu. Steadily, Rajanath was maturing into a spiritual and saintly person. Takže postupně Rajanath dospíval ve duchovně svatou osobu. His competitors, scholars of Nyaya, noticed the change and saw that Rajanath had grown quiet and thoughtful. Ti, kteří s ním soupeřili, ti učenci si všimli, že Rajanath se změnil a stal se více přemýšlivým a tichým. So they felt relief. Tak se cítili úlevu. Knowing they would be spared harassment by the sharp arrows of logic and rhetoric. Viděli, že teď budou ušetřeni jeho ostrých šípů, jeho retoriky a logiky. Remember now this Nayayika Chudamani. Vzpomeňte si na toho Nayayiku Chudamaniho, who wanted to kill him. který ho chtěl zabít. He thought that his worshipful deity had successfully disabled Rajanath and that now he had finally rid himself of the last impediment to his own victory. Takže on si myslel, že jeho úctyhodné božstvo vlastně takhle schodilo toho Rajanatha a že on teďka získal vítězství. See again, that's the nature of this material world. Vidíte, to je povaha hmotného světa. To see in this way for one's own profit, gain and adoration, you see enemies and friends. Abyste získali nějaký profit, abyste získali úctu, takhle rozlišujete na nepřátelé a přátelé. But the devotee who is losing that kind of ambition, ale oddaný, který takové ambice ztrácí, naturally he has no enemies, in that sense no friends. Tak v tomto smyslu nemá žádné nepřátelé a nemá žádné přátelé. Because there's nobody there to either compete or support his own ambitions, material ambitions. Protože tam už není nikdo, kdo by soupeřil s jeho ambicemi a nebo je podporoval. Therefore no enemies, no friends. Proto nemá nepřátelé ani přátelé. Of course there's friendship with the devotees naturally. Samozřejmě mezi oddanými je přirozeně přátelství. But that is based on something different, entirely different. Ale to je založeno na něčem úplně jiném. Based on the serving Krishna and rendering service to Krishna. To je založeno na sloužení Krishna. That's the basis of friendship. To je základ přátelství. I serve Krishna, you serve Krishna, therefore we are friends. Ty sloužíš Krishnovi, já taky, proto jsme přátelé. Not that you serve me, therefore you're my friend. Ne, že ty sloužíš mě a proto jsi můj přítel. If you don't want to serve my interest, you're my enemy. Když mi nechceš sloužit mým zájmům, jsi můj nepřítel. So that's the lesson we learn from these stories. Tak to je lekce, kterou máme z těchto příběhů. One day, Rajanath sat upon the bank of the Ganga. Jednou Rajanath seděl na břehu Gangy and thought to himself, a myslel si, this again is too low, I have to hold it the whole time, getting tired. Because the seat is too high, that's the whole problem. Harmonial lyrics.
You just sit normally on the ground. They make the seat too high. Just give some cushion, something. Yeah. We always have to use our common sense. Give a cushion. Shut up. Yeah, perfect. It cannot be more perfect. So where did we stop now? Yes. So he sat upon the bank of the Ganga and thought to himself, if a great Nyaya philosopher of the stature of Srinivai Pandit could turn his back on Nyaya logic and take up bhakti, I could do the same. Kdyby velký učenec Nyaya, jako je Srinivai Pandit, se otočil zády k té logice a stal se odaným, tak já bych dokázal to samé. See, this is such a nice point. Je to takový pěkný bod. Like in material life, naturally, everybody has some idols. Jako přirozeně každý má nějaké idoly v životě. Some role models. Nějaké modely. Huh? Životní modely nebo vzory. Yes, I want to be like him, I want to be like her. Já chci být jako on nebo ona. Natural desire. To je přirozená touha. Now that is just being now shifted toward the ideal example, role model of a Vaishnava, of a devotee. Takže tady se to ukazuje na ideálním příkladu, vzoru, ideálního odena. Like I remember in the early days, já si pamatuju v raných dobách, the Prabhupada disciples. Prabhupada žáci. We all wanted to be like Prabhupada. Jsme všichni chtěli být jako Prabhupada. This is why when you see some of these old pictures of Prabhupada disciples with Srila Prabhupada, they all were dressed similar to Prabhupada. Srila Prabhupada had the Swami head, all the devotees around him with the Swami head. Někdy vidíte ty staré fotky Prabhupády, svěžáky a oni jsou všichni oblečení podobně jako on a Prabhupada má tu Swami čepici a všichni ostatní mají taky. In our lectures we try to imitate often Srila Prabhupada. Často v našich lekcích jsme se snažili napodobovat Srila Prabhupada. Because we were impressed by Srila Prabhupada's stern presentation of the philosophy. Protože na nás udělal dojem ten způsob, ten velice pevný způsob, jak Srila Prabhupada prezentoval filozofii. By Srila Prabhupada's skill, transcendental skill to expose those, or many impulses. A to umění, transcendentální umění Srila Prabhupády, jak odhaloval různé podvodníky. By sometimes calling them rascals. A někdy je nazýval darebáky. So we felt inspired by that. Tak nás to inspirovalo. And I know some simple devotee in class asked a question and then the lecturer he answered, you rascal. Nějaký oddaný se třeba zeptal na nějakou obyčejnou otázku a ten, kdo přednášel, říkal, do ty darebáku. Or another question. Nebo nějaká jiná otázka. And imitating Srila Prabhupada, what is this nonsense? Další otázka a zase někdo imitoval Srilu Prabhupada, řekl, co je to za nesmysl? Use your brains. Použij mozek. They're always trying to imitate, because now Srila Prabhupada, he became our role model. Vždycky jsme zkoušeli ho napodobovat, protože Srila Prabhupada byl naším životním vzorem. We wanted to be like him. Chtěli jsme být jako on. But we didn't know at that time we didn't know the distinction between following and imitating. Ale v té době jsme ještě neznali rozdíl mezi následováním a napodobováním. In Sanskrit is anukara, anusara. Jsou dvě sanskritská slova anukara, anusara. One means to follow, the other means to imitate. Jedno znamená následovat, druhé napodobovat. So we are supposed to follow the examples of great Vaishnavas. Takže my máme následovat příklady velkých Vaishnavů. Not just imitate. Nejenom je napodobovat. But the main point is now the conditioned soul becomes attached to a liberated soul. Ale bod je v tom, že podmíněná duše se připoutá k osvobozené duši. The Queen Kunti, she makes this point. Královna Kunti to říká. Now the same attachment to a worldly person
now it's being shifted over to a liberated soul. And that opens the door to us become liberated. Ta připoutanost, která byla dříve k materiálním osobám, se teď přenáší na duchovní osoby a to otevírá dveře osvobození. Like for mother, it is natural to be attached to the son. Pro matku je přirozené být připoutaná k synovi. But if the son becomes a liberated or is a liberated soul, ale když ten syn je osvobozenou duší, then that same attachment now it leads to liberation. tak ta stejná připoutanost teďka vede k osvobození. And we don't have to change anything. Nic nemusíme měnit. And let us be attached like anything. Tak buďme připoutáni jak nic. But be attached to the devotee. Ale buďme připoutáni pod danem. Then there's no problem. Pak to není problém. So now this Rajanath, he became attached to Gauranga Mahaprabhu, to the Vaishnavas. Takže tento Vrajana teď byl připoután k Gaurangovi a Vaishnavům. My entire life I have been caught up in the morass of Nyaya and have never cared for bhakti. Celý svůj život jsem byl připoután k tomu marazmu Nyáji a nikdy ne k bhakti. How long is the seminar now? Till the minute? Till 2 o'clock? Huh? 2 p.m. Till 1:30? No. 2 o'clock. 2 o'clock. No, it's 1 hour. 1.5 hour usually lasts the seminar. Oh, yeah? So I got 1 hour and the next one 1.5 hours. I Not got the 1 last hour. one. There was a seminar in the morning because there was initiation instead of seminar. My seminar yesterday was 1 hour. Yes. And then the second part is 1.5 hours. Where's justice in this universe? There's no justice. I get 1 hour and the other get 1.5 hours. No, this is too long, but 2 o'clock is too long. You know, we have to consider the weather condition also. You're going to sit for so long. I think 1.5 hours is sufficient. In half an hour is sufficient. Let's see how the question and answer session goes. Where did we stop? Yes, so now Rajanath, he already experiences what is called asakti. Vrajana zažívá to, čemu se říká asakti. A taste for bhakti, devotional service. Chuť pro bhakti, vedenou službu. Which in the symptoms are in asakti is that one begins to lament over one's previous material attachments. Symptomem asakti je, že začneme naříkat nad tím, co jsme dělali dříve. That's one of the symptoms of real progress in spiritual life. To je jeden z příznaků skutečného pokroku v duchovním životě. Not to regret that one gave up material attachments. Ne, že litujeme toho, že jsme se stali hmotných připoutanosti. But to rather lament. Ale naříkáme, how is it possible? How is it possible I was so attached? jak je to možné, že jsem byl tak připoutaný? What life did I live before? Co jsem to žil dříve za život? This kind of lamentation. Takový to druh nářku. So Rajanath is experiencing this. Tak Vrajana tohle zažívá. So much absorbed in nyaya, logic, mundane logic, and I didn't care for bhakti. Zajímal jsem se o světskou logiku a vůbec jsem se nezajímal o bhakti. Therefore I have been a stranger to spiritual life and Shri Gauranga's sacred name. Proto jsem byl úplně mimo duchovní život a neměl jsem svaté jméno Gaurangi. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nyaya took complete control of my life. Nyaya úplně ovládá můj život. So much so that my eating, sleeping and thinking were completely stolen away. Až natolik, že moje jezení, spaní a všechno bylo úplně ukradeno. Nevertheless, Nicméně,
Now things have changed. Teď se všechno změnilo. I become indifferent towards Nyaya and think only of Sri Gauranga. Teď už mě Nyaya nezajímá a já myslím jenom na Sri Gauranga. There's always the criticisms of materialists. Vždycky materialisti nás kritizují. You only talk about Krishna, you only think about Krishna. Vy jenom mluvíte a myslíte na Krishnu. They often criticize devotees. Často tak to kritizují oddané. Everything only Krishna, Krishna, Krishna. Only Krishna. Pořád jenom Krishna, Krishna. But our argument is always, we charge back. Well, what can we do? Krishna is everything. What can we do? Ale my We have odpovídáme, no choice. There's no option. my vždycky odpovídáme, no ale my nemáme na výběr, protože Krishna je všechno, tak co můžeme dělat? If Krishna is everything, how can you not talk only about Krishna? Když Krishna je všechno, tak jak byste nemohli nemluvit o Krishnovi? Logic. To je logika. That's our reply. To je naše odpověď. Krishna is everything. Krishna je všechno. Therefore, we always talk about Krishna. Proto my vždycky mluvíme o Krishnu. What is the problem with that? Co je s tím za problém? When I see the Vaishnavas dancing, my mind is enchanted. Když vidím, jak tancují Vaishnavové, tak moje mysl je okouzlená. We should never lose that. To bychom nikdy neměli ztratit. That simplicity, that purity. Tu jednoduchost, tu čistotu. To feel encouraged, to feel inspired, just to see devotees performing devotional service, dancing, chanting. Abychom byli vždycky inspirovaní, když vidíme oddané, jak dělají oddanou službu, jak zpívají, jak pracují. When they're doing the kirtan, we feel the opposite. Oh, I should leave as quickly as possible. We are on a dangerous path. Když se stane to, že když je kirtan a my cítíme, jako, že chceme odejít pryč, tak jsme v problému. Then naturally we feel more close to some devotees, not so close to the devotees as natural. Je přirozené, že se cítíme blíže některým oddaným a jiným trochu dál. But we should always feel inspired, Ale seeing devotees, vždycky bychom měli být inspirováni, když vidíme oddané. appreciating their practice of Krishna consciousness in various ways. A různým způsobem oceňujeme, jak oni praktikují vědomí Krishny. Then we are on the proper right path. Pak jsme na správné cestě. So that's what Rajanath felt. Tak to je, co cítil Rajanath. Seeing the devotees dancing, chanting, he felt enlightened. Když viděl, jak oddaní tančí, zpívají, tak se cítil osvícen. Yet how can I just forget that I belong to a prominent, aristocratic and well-respected Vedic Brahmana family? Ale jak já můžu teď jenom zapomenout, že patřím k velmi důležité, prominentně aristokratické brahmanské rodině? I admire the behavior of the Vaishnavas, Já obdivuji jednání Vaishnavů, but I think I should not adopt their conduct outwardly. ale nemyslím si, že bych měl vnějšně přijmout jejich jednání. I should rather simply worship Gauranga in the core of my heart. Spíše bych měl jenom uctívat v hloubě srdce Gaurangu. The expressions of the Vaishnavas living in Kola Banga Danga, where the Kazi broke the Mridanga drum. Když oddaní žijí v tom místě Kola Banga Danga, tam, kde Kazi rozbil tu mridangu. And in Vairagi Danga of Mayapur excite me. A to, že oddaní žijí v tom Vairagi, místě Vairagi Danga v Mayapuru, to mě vzrušuje. Especially the magnetic effect of Sri Raghunathas Babaji makes me wish to stay beside him permanently. A zvláště magický efekt Raghunathas Babajiho mě přitahuje, jak chtěl bych s ním žít. And become a student in the study of the Bhakti Shastras. Stát se jeho studentem a studovat Bhakti Shastry. And the Vedas, the Brihad Aranyaka Upanishad declares, A Brihad Aranyaka Upanishad říká, Atmava Adi Drashtavya Shrotavyo Mantavyo Nididhyasitavyaha. Always hear about, think about, meditate upon. neustále naslouchej, medituj o and see all objects as they are related to the Supreme Personality of Godhead, the Super Soul Shri Hari. a spatřuj všechny objekty, že jsou ve vztahu k nejvyšší osobnosti božství k nadduši Shri Harimu.
That's the perfection of Krishna consciousness. To je dokonalost vědomí Kršny. You see everything connected with Krishna. Vidět, že všechno je spojené s Kršnou. Sometimes I mention the story of Srila Prabhupada as an example. A někdy uvádím příklad Šrily Prabhupády. Once a disciple asked Srila Prabhupada, jednou se žák zeptal Šrily Prabhupády, how can we really see Krishna in the heart of every living entity? Jak můžeme vidět Kršnu v srdci všech živých bytostí? And Srila Prabhupada replied, a Prabhupada odpověděl, what is the difficulty? Co je za problém? You see some bird flying in the sky, vidíš ptáčka na nebi, and you think, oh, that Jiva, living entity, has forgotten Krishna. Tak si jenom pomysli, tady ta živá bytost zapomněla na Kršnu. The dog running over the street has forgotten Krishna. Tady po ulici běhá pes, zapomněl na Kršnu. Some mundane person walking on the street forgot Krishna. Nějaký člověk, který jde po ulici, vidíš, on zapomněl na Kršnu. In this we can see Krishna in every living entity. Tímto způsobem můžeme vidět Kršnu v každé živé bytosti. Srila Prabhupada was very practical. Srila Prabhupada byl velmi praktický. Not some deep esoteric reply nobody can follow. Nedal nějakou hlubokou ezoterickou odpověď, kterou někdo nedokáže následovat. Try to squeeze your eyes together to see the super soul in the heart. That will not work. Musíš takhle přivřít oči těžce, abys spatřoval tu na duši v srdci. You're not going to get that. Ne, to je jiná úroveň. But here we have a practical example. On dal praktický příklad. Yes, forgotten Krishna, forgotten Krishna, forgotten. Every living entity immediately connect with Krishna. On zapomněl na Kršnu, on taky, každá živá bytost. Okamžitě si vzpomenete na Kršnu. In this verse, when the word mantavya is analyzed on the basis of nyaya, takže když v tomto verši analyzujeme na základě nyáji slovo mantavya, the interest and inquiry into Brahman realization is advised. Tak to radí vlastně zajímat se a dotazovat se na Brahman. Yet the word shrodavya implies striving after a goal that goes beyond Brahman realization. Ale to slovo šrotavya naznačuje, že aspirujeme nějaký cíl, který jde ještě za realizaci Brahmana. By hearing from a realized teacher, když budeme naslouchat od realizovaného učitele. A clear signal of the limitations of Brahman realization. Tam je jasný signál toho, že realizace Brahmana je omezená. I have spent too much time in quarrelsome empirical speculations. Já jsem strávil tolik času na empirické spekulaci na osobní. Now I'm tired of that. Teď už toho mám dost. I simply want to take shelter of the lotus feet of Shri Gaura Hari. Jenom chci přijmout útočiště u to svých nohou Shri Gaura Hari. Without delay, I must go and take darshan of Shri Raghunath Das Babaji. Takže bez odkladu musím jít a vzít darshan Shri Raghunath Das Babaji. Now in the evening, a teď večer, the Vaishnavas of the Shrivas Anga temple in Mayapur started their Sandhya Arati. Tak Vaishnavové ve Shrivas Angamu začali svoje Sandhya Arati. There was kirtan, congregational chanting. Tam byl kirtan, společně zpívali. Rajanath arriving at the temple went directly to Kola Bangla Danga area. Brajana přišel do chrámu a okamžitě šel do Kola Banga Danga místa. Who was there? Kdo tam byl z vás? On Parikrama. Na Parikramě. See, so many. Vidíte? Such a wonderful place. Tak úžasné místo. Yeah. And within the temple complex, he sat down. A v tom chrámovém komplexu si sednul. On a circular raised platform around the bakul tree. Na kulatou platformu okolo stromu bakula. Where he allowed the evening kirtan to Shri Gaura Hari to soothe his heart. A dovolil tomu večernímu kirtanu Shri Gaura Hariho, aby ochladil jeho srdce. And after the kirtan and the arti, a po kirtanu a po arati, all the Vaishnavas assembled under the bakul tree. Všichni Vaishnavové se sešli okolo toho bakulového stromu. Soon the elderly Raghunath Das Babaji walked slowly over to the bakul tree, uttering aloud, Jai Shachinandan, Jai Shachinandan. A pomalinku přicházel Šrila Raghunath Das Babaji,
který byl starší, tak přicházel k tomu bakalovému stromu a pronášel Jai Shachinanda, Jai Shachinanda, Jai Nityananda, Jai Nityananda, Jai Rup Sanatan, Jai Rup Sanatan, Jai Das Goswami. Jai Das Goswami. As he approached the platform and sat down, Tak přišel k té platformě a sedl si. then all the Vaishnavas offered him obeisances. Všichni Vaishnavové se mu poklonili. Spontaneously, Rajanath felt compelled to prostrate himself in reference before the aged Vaishnava. A ten Raghunath spontánně cítil a poklonil se před tím starším Vaishnavou. Rajanath. The elderly Babaji looked down at Rajanath, expressive and sincere face. A ten Babaji se díval na Rajanathovu krásnou tvář. Embraced him Obejmul ho and made him sit next to him. a posadil ho vedle sebe. He asked Rajanath, A zeptal se Rajanatha. "Who are you, my son?" Synu, kdo jsi? It's such a nice Vaishnava relationship. Takové krásné vašnovské vztahy. And who are you? Ne, kdo jsi ty? Who are you, my son? Kdo jsi můj syn? Sit next to me. Sedni si vedle. Rajanath replied, Rajanath řekl, "I'm a seeker of the truth. já jsem hledač pravdy. I desire to learn from you." Toužím se o tebe učit. The Vaishnava sitting close to them already knew Rajanath, Ten Vaishnava, jeden, co tam seděl, tak už znal Rajanatha and he spoke up. a promluvil. "This is Rajanath Nyaya Panchanana, Toto je Rajanath Nyaya Panchanana, the most learned Pandit nejučenější pandit in Navadvip. Navadvip. Lately he has developed some faith in Shachinandan Shri Gaurahari. Poslední dobou rozvinul nějakou víru ve Shri Shachinandanu Gaurahari. With the age, Raghunathas Babaji turned back to Rajanath, Takže Raghunathas Babaji se otočil na Rajanatha and then he spoke with humility. a pokorně promluvil. "You are a learned Pandit, Ty jsi učený pandit and we are poor, wretched fools. a my jsme ubozí hlupáci. Further, you are a resident of this holiest of holy lands, Navíc ty jsi obyvatelem této nejsvětější země. the birthplace of our beloved Sri Shachinandana. Místo, kde se narodil náš milovaný Shri Shachinanda. So we are completely dependent on your mercy. My úplně závisíme na tvé milosti. What instruction and knowledge could we possibly impart unto you? Tak jaké pokyny a poznání bychom ti my mohli dát? Now kindly be gracious and teach us about the pastimes of your Shri Gaurahari. Tak prosím, buď nám milostivý a popiš nám nějaké zábavy Shri Gaurahari. And in this way appease our burned heart, A tak uklidně naše spálené srdce, which is yearning for the nectar of Shri Gaurahari. které touží po nektaru Shri Gaurahari. So as Raghunathas Babaji and Rajanath conversed in this way, Tímto způsobem Raghunathas Babaji a Rajanath spolu mluvili. all the Vaishnavas gradually dispersed Všichni Vaishnavové postupně se rozešli. and went to perform their particular services. Vykonávat své určité služby. Soon only Raghunathas Babaji and Rajanath remained seated under the bakul tree. Takže brzy postupně tam byli Rajanath a Raghunathas sami. Then Rajanath said, Potom Rajanath řekl, "O respected holiness, o vaše milosti, by birth we are Brahmanas zrozením jsme brahmanové and are very proud of our sophistry. a jsme velice pyšní na svoji učenost. High birth and education have made us impudent, Vysoké zrození a učenost nás udělalo pyšnými. and so we look down upon the world with arrogant disregard. Tak se díváme na svět dolů s arrogantním pohrdáním. We do not know how to respect spiritual preceptors and saintly persons. Nevíme, jak uctívat duchovní učitele a svaté osoby. It is beyond me how and by what good fortune I have learned to admire and respect your personage and activities. Já vůbec nechápu, jak se mi podařilo, že teď můžu uctívat a respektovat vaši osobnost. Kindly answer a few questions of mine. Prosím, odpovězte mi na pár otázek. I have not come to challenge, Já jsem nepřišel vyzývat, but simply to submit and become enlightened. ale odevzdat se a
dostat osvícení. And that reminds us of that one verse again by Queen Kunti. To mě připomíná ten verš králky Kunti. Janmaishvaya Shuttashri Bhir Edamana Marahpuman Naiva Hadyapidatum Vai Tvam Akinshana Gocharam. And in that verse, she exactly supports that point. To verši ona úplně podporuje tento bod. Janma by a respected high parentage. Někdo má vysoké zrození, dobré rodiče. Aishwarya, great opulence. Když má Aishwaryu, bohatství. Shruta, it goes on for too long. What is it about? What was the learning, great learning, education? Tak když je někdo hodně vzdělaný and of course bodily beauty, nebo má tělesnou krásu, then it will be very difficult to approach the Lord with sincere feelings. tak bude velmi obtížné přistoupit k Pánu s upřímnými pocity. But those who are materially exhausted, ale ti, kdo jsou materiálně vyčerpáni, akinchana gochara means you're materially exhausted. Akinchana gochara znamená hmotně vyčerpání. You're always in the mood of feeling that you don't possess anything. Everything belongs to Krishna. Máte pořád vědomí, že nemáte nic, všechno patří Krishnovi. Whatever I might possess, qualities, possessions, whatever, it is all given by Krishna. Veškeré vlastnosti a majetky, které mám, to mám od Krishna. For such persons, the Supreme Lord is easily approachable. Tak takové osoby můžou snadno přistoupit k Pánu. Then Vajranath asked with deep sincerity, Takže Vrajanath se velice upřímně zeptal, kindly tell me, what is the highest sadhya, ultimate goal, and sadhana? prosím řekni mi, co je nejvyšší cíl sadhya a co je sadhana. The means to attain that highest goal for the jiva. Prostředek, jak Jiva může dosáhnout toho nejvyššího cíle. So that will be then the topic for the next part of the seminar. Tak to bude téma další části semináře. Go Pramanande. So we have a little time left for questions. Že máme trochu času na otázky. Hare Krishna. Do you have any thoughts? Máte nějaké myšlenky? Yes. The Raghunath, he was a logic, but gradually he became so attached to Nimai Pandit. And sometimes we are talking about the preaching, like the kind of bridge preaching, preaching to in the yoga clubs and so on. So why not just say preaching? Why we have to create these words like bridge? Preaching, we preach. Okay, we preach. For instance, we preach in some yoga clubs, and Yeah. then the people Everywhere we preach. we preach everywhere. I want to be particular. Let's continue. We are preaching in the yoga club and in other places also. Everywhere we preach. And the people become attracted to Krishna consciousness, but then Maybe not. maybe not. And some devotees, they claim that such a kind of people who are interested in yoga and different kinds of esoteric stuff, they don't become... So many people are interested in so many different things, not only yoga. And interested in many different things. That such a kind of people, they don't become serious in Krishna consciousness. That because they came in order to enjoy more yoga or some esoteric stuff, they don't become serious enough in Krishna consciousness. Well, that's the initial interest. Někdy lidé, když kážeme, tak někdo má námitky, že prostě lidi... That's the initial interest.
Takže lidé se zajímají ze začátku. Oh, you didn't translate this question? No. Oh, then you have to do it. Okay. Takže když kážeme, tak lidé se někdy zajímají o různé jiné náměty a někdo namítá, že když takové jakoby kážeme vědomí Krišny lidem, kteří se zajímají o něco jiného od ze začátku, takže oni se potom nezačnou zajímat o vědomí Krišny. Že nebudou dostatečně vážní potom. Nebudou dostatečně vážní v Krišna vědomí, že se zajímají o něco. Initially, people are interested in so many different things. Tak odpověď, tak na začátku lidé se zajímají o mnoho různých věcí. And then we begin to preach. A pak my začneme kázat. And then gradually they become attracted, some not, some do, to Krishna consciousness. A potom někteří budou přitahováni k vědomí Krišny, někteří ne. This we do everywhere. Tak tohle děláme všude. When we go on the street, Když jdeme na ulici, we present Krishna consciousness prezentujeme vědomí Krišny according to the place, circumstances. podle času, míst, okolností. We go to in the early days we went to hippie communes. A na začátku jsme chodili do hippie All komunity. the hippie 30, 50, 60 hippies living all together. Tam třeba 50-60 hippiesáků žilo dohromady. I went with Pritu Prabhu. We always went to these hippie communes. S Pritu Prabhuem jsme tam chodili. And so we had to adopt to their lifestyle a little bit. Tak jsme se museli trochu přizpůsobit jejich životnímu stylu. Because we were staying there for a week. Že my jsme tam bydleli třeba týden. And we had to talk in such a way that they don't feel uncomfortable. Museli jsme mluvit tak, aby se necítili nepohodlně. And so we adopted, adjusted our preaching according to the people and the environment, the situation we were preaching to. It was natural. Takže my jsme přirozeně přizpůsobili naše kázání podle prostředí a těch lidí. So some hippies, they became interested in Krishna consciousness, some not. Někteří hippie se potom zajímali o vědomí Krišny, někteří ne. The same thing you do when you go to yoga clubs. Stejné věc děláte, když jdete do jogového klubu. The people practice yoga, Lidé tam dělají jogu, there's interest. to mají jejich zájem. Then according to their lifestyle, their interest, you adjust the preaching, and they don't feel too uncomfortable. Potom podle toho jejich životního stylu přizpůsobíte kázání, aby se necítili nekomfortně. You cannot just tell them what is this yoga, waste of time. Nemůžete jenom říct, co tady děláte tu jogu, to je mrhání časem. Krita Jaiva Vishnu only recommended for completely different age, this yoga thing. Ta yoga to bylo doporučeno pro úplně jinou dobu. You cannot preach like this. Takhle nemůžete kázat. You make them feel comfortable. Takže musíš udělat, aby se cítili pohodlně. And then slowly you begin to introduce Krishna conscious elements. Potom postupně začneš zavádět elementy vědomí Krišny. See how far you can go. A uvidíš, jak daleko to půjde. That's preaching. To je kázání. I don't know why we use this word bridge. Nevím, proč používáme to slovo bridge. It's preaching. To je prostě kázání. If you preach to scientists, Když budete kázat vědcům, then you have to, sometimes you cannot wear dhoti. nemůžete jít tam dhoti třeba. In a scientific conference you cannot go. Nemůžete tak jít na vědeckou konferenci. Sometimes you have to wear suit and tie. Musíte si vzít oblek a kravatu. But you gradually introduce Krishna conscious ideas. Postupně představíte ideje vědomí Krišny. Some take them or some not. Někteří to přijmou, někteří ne. That's happening that's the nature of preaching. To je povaha kázání. But when we invent words, A když si začne vymýšlet slova, like bridge, it becomes complicated. jako bridge, tak to se stane komplikované. Why bridge? Proč bridge? Because if you walk on the bridge, then the danger is you don't come back. Když jdete po tom mostě, tak nebezpečí je, že už se nevrátíte zpátky. So let us leave out that bridge.
Tak to je ten most, ten vynecháme. Just preach. Prostě jen kážeme. Some people are interested in psychology. Někdo se zajímá o psychologii. So you talk a little bit about psychology. Tak řekneš trochu něco o psychologii. Because that's their interest. O to se zajímá. Then they are very eager to hear. Oni pak začnou naslouchat. Oh, you speak the similar language. Aha, my mluvíme podobným jazykem. Interesting. Zajímavé. The only problem is Jediný problém je, that if the audience would be able or willing to accept a direct presentation of Krishna consciousness and then we don't do it, then we compromise preaching. když máme publikum, které by bylo schopno přijmout přímo ideje vědomí Kršny a my to neděláme a místo toho mluvíme jako nějak nepřímo, tak to je problém. Like this is just a normal mixed audience. Když máte normální smíšené publikum in the public program, na veřejném programu, they would be able to accept a simple kirtan, short presentation of the philosophy, some prasadam, no problem. tak tam by vůbec nebyl problém dělat krátký kirtan, prezentaci filozofie, prasadam. And then you talk about something not so related to Krishna consciousness. That would be, compromising. You deprive them of the chance, the chance to receive Krishna consciousness directly. You deprive them. Kdybyste takovému publiku vlastně neprezentovali tohle a místo toho mluvili něco nepřímého, tak vlastně byste je připravili o tu možnost vědomí Kršny. If you talk then only about yoga, only psychology, tak byste jenom mluvili o nějaké józe a nějaké psychologii. for some it might not be interesting. It's not, their topic of interest. Některé lidi by to nezajímalo, vůbec to není jejich zájem. And that would not be proper. Tak to nebylo správné. But if you have an audience interested in a particular topic and you approach that topic and you're preaching, that's natural. It's a natural way of preaching. Ale když máte publikum, které se zajímá jenom o určité téma, tak je přirozené, že když jim kážete, tak začnete mluvit o tom tématu, co je zajímá. Like in the early days when we were presenting Krishna consciousness in former communist countries. Jako na začátku v dávných dobách jsme prezentovali vědomí Kršny v komunistických zemích. We couldn't mention the name, like the word God. We could not mention. Jsme nesměli použít slovo Bůh. Or to speak of supreme personality of Godhead, Krishna, not possible. Nemluvě o výrazu nejvyššího božství nebo Krishna, to nebylo možné. Once I traveled with one preacher. Jednou jsem cestoval s jedním kazatelem. And he couldn't hold himself back. A on se nemohl udržet. He's a Krishna. And then sure enough, after the program, tak se neudržel, mluvil o Kršnovi a určitě po programu se stalo to. Two people in a nice suit. Přišli dva lidé v pěkných oblecích. Rang at our flat, we used to stay. Zazvonili na byt, kde my jsme bydleli. Please come with us. Budete s námi. And they, gently, in a nice way, gently way, they exported us. Tak velice jako pěkným způsobem jemně nás vyhodili. With a stamp of 5-year no returns. Dali nám dopad razítko na 5 let zákaz vstupu. So we couldn't talk about God, the Supreme Lord, not possible. Takže nemohli jsme mluvit o Bohu, nejvyšším Pánem. We always had to bite, on our tongue. Museli jsme se říct, jak kousnout do jazyka. We just say that, we have to elevate our consciousness. Museli jsme povznést naše vědomí to a higher platform of awareness. Na vyšší úroveň vědomí. Instead of saying we have to surrender to Krishna. Místo toho, aby jsme jednoduše řekli, musíme se odevzdat Kršnovi. We have to elevate our consciousness. Tak jsme řekli, musíme povznést naše vědomí to something higher. K něčemu vyššímu. More you could not say. Víc se nedalo říct. That's the nature of preaching. To je povaha kázání. But if you have the chance to present Krishna consciousness directly, then it is your duty to do it. Ale když máš možnost prezentovat vědomí Kršny přímo, tak je tvoje povinnost to udělat.
Any other thoughts? Jiné myšlenky? Just a thought. When Bhaktivaibhava created his Jaiva Dharma, many times I have this thought that he created such a extremely ideal candidates for bhakti. You know, they are depicted as so qualified. You know, from the questions they are putting and the background also. So sometimes I'm thinking like, how would the Jaiva Dharma would look like, you know, depicting our situations. You know. That Srila Bhaktivaibhava, he left it up to Srila Prabhupada. These are the purpose of Srila Prabhupada. That's the Jaiva Dharma adjusted to our situation. Is the Prabhupada's purpose. Jaiva Dharma přizpůsobená pro naši situaci, to jsou vlastně Prabhupádovy knihy, proto je vytvořen. Well, he depicted as such highly qualified candidates because the personalities they approach and surrender to, they were of such caliber. On Bhaktivaibhava tam vytvořil takové charaktery vznešené, protože oni se odevzdávali těm vysoce vznešeným osobnostem. And also, another point is Srila Bhaktivaibhava, he gives the ideal example. A Bhaktivaibhava chce dát ten ideální příklad of the qualification of a candidate. Kvalifikací, které má mít kandidát. That's the ideal. Like Srila Prabhupada also, in many ways, he gives us ideals. To je ten ideál. Jako Srila Prabhupada taky, on nám mnohokrát dává ty ideální vzory. Like Maharaj, Bhakti Gauravani Maharaj, he mentioned the other day that we should come to the point of almost, almost no eating, no sleeping. Bhakti Gauravani Maharaj mluvil o tom, že máme přijít na úroveň, kdy téměř nebudeme jíst a spát. So that's an ideal. To je ten ideál. Actually, I heard a lecture, Srila Prabhupada, he said, we have to stop, not just almost, he said we have to stop this eating and sleeping business. Jsem slyšel přednášku Srila Prabhupády, kde řekl takhle doslova, že my musíme zastavit úplně jezení a spaní. That's an ideal. To je ideál. Who can follow? A kdo to může následovat? So Bhaktivaibhava, he gives us the ideal of a candidate, qualification of a candidate, how they should approach a guru, spiritual master, how they should interact with all. He gives us the ideal. Tímto způsobem šel Bhaktivaibhava představuje ty charaktery, které nám dávají ty ideály, jak přistoupit k gurovi, jak se k němu vztahovat, dotazovat. And then according to our qualification, we take whatever we can, whatever we don't, we have to skip over. Podle našich kvalifikací můžeme to přijmout a do té míry, co to nedokážeme, tak to musíme nějak přeskočit. But the aspiration should be there. Ale měli bychom mít tu aspiraci. We should actually come to that platform. Měli bychom se dostat na tu úroveň. How to interact with the Vaishnavas. Jak se vztahovat k Vaishnavům. How to talk, how to talk to them. Jak k nim mluvit. How to respect them. Jak je uctívat. He gives the highest example. On dává nejvyšší příklad. That's the duty of a child. To je povinnost ača. They're going to give some. Why should they give something less? Proč by měl dávat něco méně? Like medicine. Jako léky. Medicine should not be diluted. Lék by neměl být rozředěný. Just give it as it is. Dejte to tak, jak to je. Srila Prabhupada did the same. Srila Prabhupada dělal to samé. He gave us Krishna consciousness and the practice as it is. Dal nám vědomí Krishny a tu praxi tak, but jak je. in details, according to our nature, condition, the details he adjusted. Ale potom podle našich povahy a podmínění tak přizpůsobil detaily. Like he could see, he noticed that these Westerners,
They're very restless. Oni si všimnou, že ti západáci jsou velmi neposlední. They're gonna just sit down and read half a day, in Shastra. Nedokážou půl dne sedět a číst část. Or Ekadashi, just to fast day and night, don't sleep the night. Nebo na Ekadáši, že aby drželi půst a ještě v noci nespali. They cannot do. Nemůžou to udělat. So then they adjust. Tak to přizpůsobí. All right, eat some fruits. V pořádku, tak dejte si nějaké ovoce. Drink a little water. Trochu se napijte vody. It doesn't really, in a strict sense, break the fast. V striktním smyslu to vlastně nepřerušuje ten půst. But then he was always adding, but if you can, then that's wonderful. Ale vždycky dodal k tomu, ale když to dokážete, tak to je úžasné. So like this, we always have different gradations of devotees, Vaishnavas. Some can follow more, some less. Že takhle jsou různé úrovně Vaishnavů, někdo dokáže následovat víc, někdo míň. Maharaj hovoril o napodobňovaní a o následování. Tak jsme tady. You spoke about following and imitation. Haribo? OK. A niekedy, tak ako Maharaj spomínal, že oni vlastne napodobňovali ako Prabhupádu, ako sa obliekal, alebo ako sa choval a tak ďalej, že mi to príde, že niekedy aj to napodobnenie akože môže ako trocha pomôcť, hej, keď to je ako s dobrým úmyslom. So you mentioned that you sometimes try to imitate how Prabhupada spoke, how he dressed and so on. So I was Even thinking, facial expressions I remembered. někdy jsme napodobovali výrazy obličeje. You see pictures like that. So he thinks that maybe sometimes it could be a little bit helpful if you try to. Yeah, you remember Prabhupada. Ano, vzpomeneš si na Prabhupádu. But if you call other people rascals, then there might be different reaction. Tak když ty potom nadáváš lidem do darebáku, tak můžou reagovat trochu jinak. Then you forget Prabhupada. Tak zapomeneš na Prabhupádu. I was also thinking about when we read like this conversation and these dealings between the Vaishnavas, like in the Jaiva Dharma. So, like, we can also like imitate or trying to in that way deal with others. So, Yes and no. Takže kdybychom takhle třeba se pokusili napodobovat to, co popisuje Jaiva Dharma, tak by to bylo taky třeba editování. Tak odpověď je ano a ne. Because if you don't really mean it, it can also sometimes create a disturbance. Protože kdybyste jako nemyslel vážně doopravdy, tak by to taky vytvořilo rozruch. If you do it in a too artificial way. Kdybyste to dělali jako umělým způsobem. Too humble. Příliš pokorně. You don't really mean it. A vůbec bys to nemyslel doopravdy. That also, then the other person, the devotee, feels uncomfortable. Tak ten druhý oddaný se bude cítit divně. Yeah. Actually, everything whatever we do in the beginning, we imitate everything. Ve skutečnosti na začátku my všechno imitujeme. Like I remember when they told me to bow down in the temple. Já si vzpomínám, když mě učili dávat poklony v chrámu. What is this? Jsem si říkal, co to je? It was a pure imitation. To bylo čisté napodobování. But that's not, really related to a person. To se nevztahuje jako ve vztahu mezi osobami. There's a difference if you do it with a person or something without a person involved.
Takže rozdíl, když děláte něco, kde se jedná s druhou osobou, anebo někde, kde není v tom. When in that process of imitation, if another person is involved, it becomes more delicate, more sensitive. Když budete něco napodobovat a v tom je zahrnutá další osoba, tak to je trošku komplikovanější. You have this experience when someone, in a really artificial way, displays himself as, overly humble. Zažili jste to někdy, You have this že experience? někdo se tak jako uměle prezentoval strašně moc pokorně? Like, he brings some glass of water or something. Přinese ti třeba sklenici vody. And then he reacts in an artificial way. Vy mu přinesete vodu a on nějak uměle reaguje. Prabhu, you're so kind. Prabhu, ty jsi tak neslaný. Indebted to you life after life. Já jsem ti život za životem zadlužen. You feel uncomfortable. Tak se budete cítit nepohodlně. Because you know it's not real. Protože vidíte, to není opravdové. So displaying humility to other Vaishnavas. Takže ukázal pokoru ke druhým Vaishnavům. Yeah, we should try to follow examples. Měli bychom se pokoušet následovat But příklady. at the same time, it should not be done too artificial. Zároveň by to nemělo být moc umělé. That requires a good sense of discrimination. To vyžaduje takový určitý smysl pro rozlišování. Where's the borderline between imitating and doing it in an overly artificial way? Kde je ta hranice mezi tím imitováním a děláním to umělým způsobem? Some other examples? It just reminded me once at one lecture, Indra Prabhu was commenting on the principle Anukaran, Anusharan, and he made it into like English sutra, which really clicked me what is meant. And he said, in other words, do as I say, not as I do. Meaning like we should be concerned about the instructions of the role models, rather than just imitating their behavior and external expressions. Že mě to připomnělo, že v jedné lekci Indra Prabhu dělá z toho, on komentuje ten princip Anukaran, Anusharan. On z toho dělá takovou jako přeloženou sutru a říká, dělej to, co říkám, a ne to, co dělám. To je to, co to jako znamená v podstatě, že my bychom měli mít spíš zájem jako porozumět těm pokynům těch našich vzorů, než jenom napodobovat, jak oni se chovají a co dělají. Yeah. We can stop here or some last question, Poslední otázka, můžu přesně comment, komentář. one more. I would just like to get this Brihadaranya Upanishad, this quote. I would like to get this quote from Brihadaranya. Speak a little louder if you can. I would like to get the quote from Brihadaranya Upanishad. The quote. Yeah. I mean, if you could send or write or something. Jawohl, just 1 second. Brihad Aranyaka Upanishad 456. Ten citát. Is this sufficient? I can give you the first 2-3 words. Atma Va Ari Drashtavya. Then you can find. Always hear about, think about, meditate upon, and see all objects as they are related to the Supreme Personality of Godhead, the Super Soul, Shri Hari. That's sufficient? Yes.
Can I see if I wrote? You want to see it? Yeah. Here you have it. Any other thoughts? Nějaké další myšlenky? Last chance. Poslední šance. Poslední chance. Good. Then you can do whatever we have to do. Hare Krishna. Shri Bhaktivaibhava Thakur ki jai, Jaiva Dharma ki jai, Shri Prabhupada ki jai, Om Premanande Hari.